Ahoj, dneska to bude takhle u stromečku, dneska nebudu hrát žádný hry. Po dlouhý době, navíc po dlouhý době, takhle nějaký dialog si, nebo vlastně monolog si tady povedu. A dávala jsem na Instagram ohledně nějakého se asku, nebo nějakých otázek, na kterých jsem ještě neodpovídala, že jo, většinou vždycky tohle video jsem vydávala na Vánoce. Bohužel tenhle rok jsem to nevydala na Vánoce, protože to točím až den po Vánocích, protože jsem na to neměla čas. Dávala jsem otázky na Instagram, takže se dneska na ně podíváme a uvidíme, co tam vlastně bude. A doufám, že tam budou otázky, na které jsem ještě neodpovídala. Co jsem tak koukala na otázky, tak hodně se tam měřují hlavně k Vánocům, což se nedivím, že když je to jakoby na Vánoce. Jdem odpovídat asi na první, to bylo ohledně stromečku, to jsem se ptala i ve videích třeba, kdy stavíme stromeček. Na to jsem už párkrát odpovídala. S Vendou máme teprve druhý Vánoce, který máme vlastně spolu. A byla tam otázka, jestli slavíme Vánoce spolu nebo s rodinou. My už s Vendou jsme rodina, takže jsme je slavili druhým rokem spolu. Navíc s mamkou nebo se Sajgrou jsem si dávala asi dárky jakoby před týdnem, ale rozbalili jsme si až normálně na Štědrý den a už jsme si jakoby vyčinžovali, když to tak řeknu. Ale Vánoce jsme hezky měli jenom ve dvou a samozřejmě s Mijou. A musím říct, že bála jsem se toho, ale že Mija bude strašně reagovat ohledně jako když budeme roztrhávat ty balíky a tak. A Mija úplně na féra si tady lehla, vůbec si toho nevšímala. A hrála si tady s hračkama, co dostala k Vánocům. Jsem ráda, že se jí všechny líbily, samozřejmě pamlsky nějaký dostala, ale byla úplně v klidu, ležela, hrála si a my jsme měli hezky poklidný večer s rozbalováním dárku, takže to bylo úplně skvělý. Líp to asi dopadnout nemohlo. Jestli jsme pekli třeba cukroví nebo tak, nejdřív jsem si myslela, že pít vůbec nebudem, že většinou spíš dostane třeba od babičky nebo tak, ale nakonec Venda samozřejmě chtěl svoje vosí hnízda, který má rád, já je nemám ráda, nevím, sorry, kdo je má rád, já je fakt moc nemusím, ale ty si hezky Venda dělal se ségrou, s mojí o víkendu, už nevím, týden naspátek, 14 dní už to možná bude, ale asi 5 dní, 3 dny před Vánocema, tak jsme se fakt do toho pustili, tak jsme si udělali takový skořicový hvězdičky, se tomu říkají, nebo prostě nějaký skořicový hezky, jako jak pusinky, kdyby to byly, a s voříčkama, bylo to skvělý. Hezky jsme si to udělali a pak jsme chtěli původně ještě pusinky dělat, ale na ty jsme se nějak nedostali, takže čekám, kdy Venda přijde a bude škemenat, že chce pusinky. Jsem ráda, že jsme se do něčeho pustili a Venda i experimentoval a musím říct, že to cukroví, který dělal, tak se mu povedlo na to, jak on je takový ten matlák. Tak jsem se toho trochu bála, když tady ještě byl sám, ale zvládl mu to na jedničku. Co se týče cukroví, tak asi jako mám ho ráda, dám si ho, ale asi jako takový to, že si dáte párkrát a už to moc nechcete. Prostě jako nemám potřebu to jíst úplně ve kvantitě, ale takový to, že si zobnete prostě třeba večer u televize, když jste, tak si zobnu a asi nejradši mám rohlíčky, ale jenom od babičky, od naší, protože nevím, od ostatních mi to zatím nějak moc neoslovilo, tak prostě jste na něco jako zvyklí, jo. A pak strašně mám ráda, teďka si budete říkat, že to je fakt nechutný, jo. Ale možná někteří z vás to znáte a kdo má dobrý recept, tak je to dobrý, tak je sakra, jak se to jmenuje, sádlový, jakoby cukrový, to je ze sádla se to dělá, ne z másla, ale ze sádla. Už jsem zkoušela dva druhy, vlastně od mý babičky a pak jsem to zkoušela od kamaráda, od cukráře, od jeho babičky a musím říct, že jako bylo dobrý, ale na mě třeba až moc sádla, takže od babičky to mám radši, ale je to fakt jako dobrý, štěkla s tou mandlí, ježišmarja, to se potom se můžu utloct, ale je to výborný. Co se týče večeře nebo tak, tak jsme měli naplánovanou večeři na 5. Večer nebo odpoledne, že jak se to vezme, už je tma. Měli jsme to asi ve 4:45, protože s Vendou jsme se fakt na to těšili, protože salát dělám většinou jednou fakt jako za rok, jenom těm Vánocům, takže jsme si dali trošku dřív. Bylo to moc hezký, asi to uvidíte i v vlogu, protože mi nedělal ten den vlog, takže úplně pecička. Já tam úplně nenavalovaná, hrozně vypadám, ale dobrý, pomáhla jsem mu tam dělat právě se salátem, jsme dělali, ten jsme nestihli den předem, že jsem byla v práci, takže jako máme samozřejmě salát a řízky. Sice já mám ráda třeba kapra nebo nějakou rybu, ale řízky prostě k tomu jsou asi jako lepší, no. Navíc Venda nejí ryby, takže by mi to bylo asi jako zbytečný to dělat i jenom pro sebe, takže řízky nám postačily. Co se týče toho stromečku, teďka jsem si říkala, že vlastně jsem o tom mluvila, ale nějak jsem zabloudila k někam jinam. Oba dva jsme byli zvyklí třeba až ve vánoční den to stavět. Nevím, jak jsme s Vendou, tak jsme si, nám se to strašně líbí, takže jsme si to vždycky postavili, třeba řeknu, poprvé to bylo snad druhou neděli, jakoby před Vánocema, a myslím, že tohle jsme taky nějak tak drželi, takže 14 dní jsme ho měli jakoby před Vánocema a musím říct, že se mi to
líbí tady celkem, že bylo, moc jsem to nezapínala, jsem tam, když jsem byla u počítače a když jsem nebyla v práci, tak jsem si to zapla, ale naštěstí to tady hezky stojí, mě asi to nevšímá a úplně jsem ráda. Musím říct, že tenhle ten rok se mi asi líbí víc než minulý rok, což jsem ráda. Co se týče dárků, tak Venda ve vlogu ukazoval, kolik máme dárků, měli jsme toho fakt hodně, přišlo mi, že jsme toho měli možná víc než minulý rok. Řeknu vám, že jsem byla mile potěšena tím, že jsme si dávali s Vendou úplně stejný dárek. Já jsem to dávala jakoby k Vánocům, Venda to chtěl dávat předtím k výročí, ale koupili jsme vlastně úplně to stejný. Já vám to za chvilku možná ukážu. Úplně stejnou hezkou krás jakoby fotek. Máme to stejný, ale každý tam má jinou fotku, jo, ale což jsem ráda, ale trefili jsme se do toho stejného, takže jako super, zasmáli jsme se a je vidět, že se fakt známe. Asi největší radost, z čeho jsem měla, co se týče Vánoc, tak jsem dostala mobil, který jsem si strašně přála. A ono to není jako teďka vidět, jo, mám kryt, ale už ho používám teda přes týden, protože jsem musela si to přendat a navíc dostala jsem k tomu hodinky, ty jsem teda dostala až včera, což za ty jsem ráda. Nikdy jsem hodinky jakoby, co se týče jako spárování s mobilem, tak jsem nikdy neměla a ani snad hodinky jsem nikdy neměla, jako ani klasika ručičkový, třeba na základce nebo takhle, nevím, mě to bylo strašně nepříjemné, navíc na levý ruce, já si na to teďka zvykám druhý den, nosím to, protože si na to musím zvyknout, protože já jsem zvykla všechno nosit na pravý. Ohledně gumiček nebo dříve náramků, mohli jste si dřív všimnout, že jsem nosila náramky, tak prostě ta pravá ruka byla lepší, ta levá mi dělá ještě takový problém a nejsem na to moc zvykla, tak doufám, že si na to zvyknu a budu je nosit. Ohledně vánoční dárku, tak jsem měla strašný dilema, jak jsem chodila do práce, tak jsem neměla vůbec čas objednávat nebo někam zajít do obchodu a mě to strašně štvalo, protože Venda furt. Už mám další dárek pro tebe, no už mám další dárek, asi 15 dárků pro mě a já. Ty víš o třech, věděl o nich, protože jsem je kupovala s ním, protože jsem potřebovala vidět třeba rozměry na kalhoty nebo něco a já, super, ale ty o všem víš a já nevím o ničem. To mě tak úplně celý prosinec mě to strašně úplně jako vadilo, že o ničem nevím a on ví všechno. Jako chápu, jemu se vždycky líbí, jak na to reaguju a tak. Jako chápu, mně se taky líbí, když člověk reaguje na něco, co jsem mu dala a neví vlastně, co to bylo, jo. Ale strašně mě to štvalo. K vánočním svátkům taky patří pohádky a byla tam otázka, jakou mám nejradši pohádku a jakou mám nejradši vánoční pohádku. Tak samozřejmě vánoční to zmiňuju vždycky taky Grinch. Já zbožňuju Grinche, už jsem se na něj koukala. Bohužel ho dávali na začátku prosince, takže jsem to viděla na začátku prosince, ale je to nejvíc topová pro mě jakoby pohádka na Vánoce. A co se týče pohádek obecně, tyjo, tam bych asi hodně přemýšlela, ale jako mám nějaký typy, jako který mám oblíbený. Co mě třeba strašně mrzí, tak Venda neviděl strašně moc českých pohádek, těch starých, ne těch nových, a ty nový moc nemám ráda, protože mně to přijde za prvý na stejný kopyto a vůbec se mi to nelíbí jako příběhově. Furt se to opakuje, furt je tam čert, král a prostě jako, že to furt dokola. Ale mám ráda právě ty starý, jako třeba Třetí princ a takhle, takže tam bych asi hodně hledala, jako mám nejradši pohádku, ale už jsem dlouho žádnou pohádku neviděla, takže bych to měla asi teďka někdy jako napravit a něco si pustit. Co se týče výzdoby takhle na Vánoce, tak mám jenom stromeček, pak jsem si něco pověsila, to tam vidíte, v odraze v zrcadle, tak mám něco nad postelí, ale to je takový jako, že mi ten had jakoby zbyl a neviděla jsem, kam ho použít, tak jsem to tam prcla. A jinak samozřejmě stůl jsme měli nějak ozdobený a včera jsem sem dávala do chodby světýlka, ale to je všechno. Jak jsme se přestěhovali, tak tady jsem nějak neměla jakoby potřebu něco zdobit, navíc vůbec jsem neměla žádnou jako vánoční atmosféru, nebo jako ani nějaký pocit, že jsou Vánoce, mě to přišlo spíš jakože no normální den a normální měsíc a cokoliv, takže jsem to moc nevnímala, ty Vánoce, což mě celkem mrzelo. Ale včera se to trošku už k večeru jakoby, že jo, k té večeři, jak jsem ušla smažit, tak se to jakoby projevilo, že jsem měla tu vánoční náladu, ale zase dneska, jak jsem se probudila, probudila jsem se v 8 ráno a šla jsem spát v 11, byla jsem taková unavená. Jsem spíš hrála, protože jsem dostala od Vendy na Nintendo tasmanskýho tygra. Hrála jsem to někdy na streamu a vyšla i dvojka, takže se těším i na tu dvojku, takže jsem hrála a už jsem za polovinou hry. Super! Takže tak, a teďka zase nemám nějakou moc tu atmosféru jako vánoční, sice už je po Vánocích. Už se těším na Silvestra, sice nevím, co budem dělat, ale těším se na Silvestra. Nevím, no.
třeba příští rok se to už povede. Co se týče otázek na Miu nebo tak, tak to jsme odpovídali hodně, když jsme dělali pet text s Miou, to bylo u Wendy, takže pokud byste nevěděli, tak si to zkuste u Wendy najít na kanále. Tam jsme asi řekli o Mii úplně snad všechno, teďka už je vlastně 8 měsíců, přes 8 měsíců, ale furt se chová jako štěněn, což jako je boží na jednu chvíli a jednu chvíli vás to úplně štve, jak je strašně ten pejsek jakoby hyperaktivní, jo. Je to takový náš cibalík, no jinak hodně otázek tam bylo, proč zrovna Mia, ani nevím, jak jsme projížděli jakoby kalendář a tak, jakoby psí jmen a nějak se nám tam Mia jako zalíbila. Předtím se nám líbila ještě Jessie a to jsme si říkali pak k jinému pejsku, ale nakonec jsem zjistila, že si to Venda ani nepamatuje, no, takže Bůh ví, jak se nám bude jmenovat příští pes, pokud nějakýho budeme mít až za nějakou dobu, ale Mia se nám prostě líbilo. Co se týče merče, tak jsem byla strašně ráda, že ten vánoční merč se jakoby fakt hodně ujal. Mně se i líbil, ale chtěla bych teďka něco vytvořit. Psala jsem i jako na komunitu a tak, co by se vám jako líbilo, nebo spíš, že jsem se tam ptala ohledně náramku, ale samozřejmě s novým rokem přijde nový merch. Ještě nevím kolik nebo jaký druhy, určitě budou nový náramky, protože ty už mi docházejí, už jich tam jenom pár. Takže navíc po těch vlastně 2,5 let by se to mohlo jakože zase změnit, takže na to se těším. A budou teďka i nový stránky, nebo začátkem roku chceme dělat nový stránky, takže na to se taky těším, že určitě bude něco novýho do příštího roku. A co se týče YouTube, tak chtěla bych se tomu teďka spíš věnovat, já to furt měla spíš takovou jako zábavu, ten YouTube. Nevím, fakt jsem to měla jako zábavu než jako práci nebo tak, ale teďka se tomu chci trošku jako věnovat víc. Dělat jakože trošku si na tom zakládat, než jakoby dělat jenom Roblox. Roblox mě baví. Samozřejmě, když se najde nějaká hra. Teďka jsem byla strašně ráda, že jeden kluk mi poslal story, scary story. A jsem strašně ráda, protože ještě jsem ho nehrála, přiznávám se, ještě jsem ho nehrála, ale jsem ráda, že se takhle někdo jako ozval. Ale chtěla bych se tomu trošku víc věnovat tomu YouTube a samozřejmě se naučit nové věci. Chtěla bych se strašně naučit, jak Venda teďka dělá miniatury, ty si dělá všechny sám. Dal tomu čas, naučil se to a chci se to naučit taky. On mi většinou dělá ty miniatury, takže jakoby já mám o práci míň. Ale nechtěla bych to na ním nechávat jakoby všechno, takže to bych se chtěla určitě naučit. Navíc to vypadá strašně zajímavě v tom programu, jo. Takže tak, prostě zkusím i něco jiného. Hned se toho neděste, ale zkusíme i něco jiného. Ještě takhle na závěr, tak bych chtěla nějak shrnout vlastně ten celý náš rok, co jsme spolu prožili, kdo přišel nový a tak. Jsem ráda, že vás jako přibylo dost. Jsem ráda jako za ty odezvy a tak. Obecně toho, z toho YouTube, tak samozřejmě někdy tam byly chvíle, že prostě máte takovou tu depku, že nevíte co točit, že se vám do toho nechce a tak. To jsem měla asi nějakou takovou blbou náladu, asi nějak v polovině roku bych řekla přes ty prázdniny a teďka hodně jako na podzim, ale myslím si, že na ohledně videí tak to nebylo moc znát. Chtěla bych určitě už zavíst zase opět s webkama, jako každý video. Já jsem měla strašný problém s jednou webkou nebo s naší webkou, protože z ničeho nic, jakoby, jak to říct, měla posunutý zvuk a tak. Hodně jste si toho i všimli. Nebo respektive, já jsem to tam vždycky řekla a mě to strašně štvalo, proto jsem netočila s webkou. Navíc jsem se nechtěla vždycky nějak upravovat a vždycky jsem měla vlasy drdolu, pomalu jsem byla i v pyžamu, přiznám se, párkrát jsem točila v pyžamu, že jsem takový to vstala 10 a šla k počítači v tom pyžamu, prostě úplně rozespala a šla jsem točit, takže se mi nechtěla ani ta webka jako zapínat, takže to určitě napravím, nebo aspoň se pokusím sem tam hodit častěji tu webku. Co se týče jakoby kluků, co jsem hodně takhle zmiňu třeba ve videu nebo tak, tak trošku jsem si možná jako všimli, že se trošku ten repertoár změnil na jiný lidi. Bohužel časem se prostě někdy lidi rozcházejí a přestávají se bavit, jdou jiným směrem. Taky u mě se to párkrát stalo u pár lidí, vlastně u jednoho člověka, jako mrzelo mě to, ale co se dá dělat. Zase jsem začala jako se bavit zase s někým jiným, poznávat nový lidi, takže to jsem ráda, že jsem jako díky tomu vlastně poznala nový lidi za tenhle ten rok. Takže za mě v celku tenhle ten rok asi vyšel fajn, myslím si, že i v normálním životě, tak i jako na YouTube a snad příští rok bude ještě lepší. No, já bych to tady asi ukončila, už se mi trošku motá hlava, nebo respektive jazyk, jak mluvím.
a spíš jako vymýšlím takhle z patra, než abych měla napsaný přesně jako otázky, odpovědi, jo. To asi na to moc nejsem, stejně bych si to upravila podle svý huby, když to tak řeknu. Takže tady to ukončím, doufám, že jste se dozvěděli něco novýho a určitě třeba tohle někdy zopakujem, třeba že jo, i na streamu máte možnost se zeptat, takže určitě se někdy ptejte, hlavně nepište otázku, můžu se zeptat, to už je automaticky otázka, rovnou se ptejte na nějakou otázku, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, asi to bude respektive klasický videjko, popřípadě i stream, ráda bych chtěla zase dělat častěji streamy, ale to víte, někdy je nuda, někdy chcete a někdy prostě se vám nechce a už to nechcete dělat. Takže tak, mějte se krásně a užijte si poslední dny v roce 2021 a uvidíme, jaký bude příští rok, takže čus.